Terori. Ještě. Yeah! Ještě karliček dolů? Už jdeš nahoru, tak pojď ještě, pojďte ještě jednou. Tak to bylo boží, že? O, oh, my ho budíme trochu asi. Teda vy se umíte válet, teda, ty sudy. Tak karliček si lehne. Eti taky, no. A hlavičkou tady. Tak. A Esterka vedle, pojď tady, pojď vedle. A ještě, počkej, Karli, ještě nejezdí. Ještě ne. Estika tady hají. A tři, dva, jedna, teď. No, dobrý, můžete. Kája se dobře motá. Kutulu. Až dolů. Paráda. Šikulky.